Jo, outro, sorry ještě. Retardový otázky, to je. Vítám vás u CS-kového kvízu. Tohle je CS-kový kvíz. Aký tým a zostava vyhrali MČR 2015? Mám to zopakovat nebo ne? Ne, nemusíš. 2015. No, tak tam jsem byl, to jsem zrovna komentoval Hearthstone a dokonce mám takový pocit, že to bylo první MČR v Brně. Ale teda jaký tým to vyhrál? Ty bláho. Já se typnu Esubu, nevím. Ne, No, mám pokračovat, jo. môžeš, áno. Keď budeš úplne zúfalý, tak ti poradím viacej. Ty kráso. Hlavný konkurent sú v tej dobe. Hlavní konkurent Esuby. No, to už je taky tak dlouho, že vůbec nevím. No, tak budu typovat Dark Tigers? Taky ne. No, tak dobrý, tak Necrorazers. Bych mohl tady zopakovat jako všechny. No, Neophyti, jo, jasně, to ještě byla Neophyti. To je pravda. By si skúsil? To už ti neřeknu. Ako vyzerala najznámejšia zostava Fraternitas? Nejznámější se stává Fraternitas, jako CSko. Áno. Lolko bych tě možná řekl, ale CSko, ty kráso. No a řekneš mi aspoň rok? 2014. Ty bláho. No. Ktorá mena by si mohla aspoň tipnúť? No, já mám pocit, že tam byl robot. A teď se nejsem jistý, jestli hrající byl tam? Nebyl tam vůbec. Byl tam Styko náhodou ještě? Áno. Výborně. No, Oscar tam nebyl, doufám. Wow. Byl tam Oscar. No, tak výborně, tak to jsou ty jediný dva, co budu pamatovat. Zbytek bych tady musel dohnat jako ze celé scény. Môžeme skúsiť z toho najznámejšiu zostavu Extatusu. Extatus. To bych možná mohl říct celý... No, Alza Extatus. Alza Extatus, no to bych mohl říct celý ne, tak tam byl Frozen, že jo, jako Frag Killer. Tak, já jsem pamatuju jména Monty, Devil, pytle, tyjo, Queston, to jsou 4. Ježišmarja, Frozen, Devil, Monty, Queston. Ty pytle, bych možná mohl vidět, no. No, nepamatuju si toho 5. Ale aktivní teraz hraje Sinners. No jo, pytle. Řekni mi jedno písmeno. Zetko. Jo, Zetko, no. A pak ještě trenér, že jo. To jsem taky zapomněl, že to bylo. Pečko. Pečko, jo. V ktorom roku boli do hry pridané skiny? No tak v 1.6 skiny nebyly vůbec, takže to bylo po launchi CSGO. A já si tipnu, že to bylo rok potom, takže nějakých 2015 třeba. Dřív to bylo? Áno. Tak 2013, da? Áno. Jo. V ktorom roku sa konal prvý samostatný CSGO turnaj, na ktorom nebola žiadna iná hra? CSGO. Áno. No tak 2014 třeba tipnu. Áno. No, ale teda neřeknu ti který, jestli to byl nějaký major, tak asi ano. ESL Cologne. Jo. Koľko stojí PP Bizon? Jako skin. Nie, ako zbraň v hre. Kolik stojí Bizon? Ty vole. No, bych možná mohl vědět. A to já jsem ještě nikdy nehrál. 2000 zkusím. Míň? Menej. 1900. Tak 1800, no. Tak 1700, dobře, no. 14. 14 dokonce. To divný zbraně. Koľkých majorov sa zúčastnil Guardian? 4? To je moc, jo. Tak 3? Tak je to víc nebo míň? Víc. Do víc? Tak 7? Ještě víc? Tak 9? To není možný, ne, že bych hrál tolik. Tak 12? Víc. Wow. Guardian bol na 14 majoroch. OK. Koľkokrát vyhral MČR Queston?
Ježíš, já mám pocit, že buď dvakrát nebo třikrát, no. Tak já si typnu, že třikrát teďko. Takže dvakrát, no. Takže víckrát, jo. Takže 4krát? Wow. Ako sa volal turnaj v Maďarsku, ktorého sa zúčastnil Dark Tigers? Maďarsku. Aj Extatus. To byla ta V4? Áno, Výborně. som dělal ľahšiu. Ako sa volal turnaj v Dánsku, ktorého sa v 2014 zúčastnili Necroracers? Tak to už to mám tušení, teda. Je tam iba jeden taký ten turnaj, ktorého sa dá takto zúčastniť v podstate. Ešte stále sa V dá. Dánsku? Ano. Tak nebo to náhodou Dreamek? Se tako pletu, ale já se pletu země, že jo? Dánsko je Švédsko. Švédsko, no. No, Dreamek je Švédsko. ale fakt nevím. Copenhagen Games. Jo, jasně. SK Gaming sa vrátili do CSGO v roku 2016. Odkúpením ktorej zostavy? Ježišmarja. A... Nápověda? Brazilský tým. Vyhrali Major, aj s jednou, aj s druhou orkou. Já se budu typovat jména, no. Titáni? Nebyli to oni? Ne. Ty budeš typovat, to potom už asi nič, to bude asi. Luminosity, jo. Jak dlouho trvá, než vybuchne bomba? No, když je fakt, no tak dlouho to trvá, než bouchne. Já mám pocit 20 vteřin. Je to míň, jo? Je to víc? To by nestěli ani rotatnout. Dá se tak říkat, jak je nějak málo, tak 30? Takže 35? Tak 38 třeba? Ešte víc. Takže 40, jo. Čas defuznutia bomby s defuse kitom a bez defuse kitu. No defuse kit je 5 a bez toho tak je 10, no. Fér. Dejte nám follow.